se zaobírat obalené, jedno proč vystupit, zlůdy se, proč podskrsty zaslepovaný hroudy těla. Vyškavá se zeptat o mě, jestli je to pro mě, to se mě kouhle zhodně, a kudy mám se nechat odnesky, na kudy ztratí se mi vina, kudy to mi vina, kudy. Jsme přišli na Vložte kočku, protože jak už ten název je zajímavý, tak jsme byli zvědaví, co to bude, a dost nám to líbilo, protože bylo takový zajímavý, originální. Super, spoustu mladých lidí a je vidět, že to frčí a že to ještě asi dlouho pofrčí. My jsme dneska přišli hledat ducha festivalu, to není o kapelách. Si myslíme, že to je skvělý a super.